Ahoj Peřani, zdraví vás Ruda z Peřanského ráje, vítám vás u pokračování mého gameplay z Gran Turisma 7, je to 10. A budeme opět dělat kafí, to budeme mít skoro dohraný, ale ještě tam několik misí máme. Auta jsme minule nakoupili, penízky jsme vydělali, takže mám tam nějaký Lamborghini. Tak si to užijeme. Dejte si něco dobrého k pití, čaj, kafe, cokoliv, vodku třeba. Já vám nastavím generování paskoinů, abyste něco za to dostali, abyste tady nebyli úplně tak jako zbytečně. Když napíšete do chatu vykřičník ahoj, můžete získat 10, 20 anebo 50 paskoinů. A pokud jste členové tohoto kanálu, tak máte šanci vyhrát na kolotoči až krásných 200 paskonků. A za ty si pořídíte všechno možné. Třeba si pořídíte stream na přání a na konci potom taky můžete hlasovat. Jo, hlasovat! Dáme tomu razítko a známku, oblepíme to tam na památku a tak si to společně teďkom dáme. My si prostě Gran Turismo krásně užíváme, tak si dáme intro. Tak jo, já vás zdravím. Přišel jsem ohlas z toho zpívání, musím se napít ještě. Desátý. Máme jubilejní, to musíme oslavit. Desátý gameplay z Gran Turisma. To je první hra, u který dělám tak dlouhý, jako na pokračování. Protože já vlastně vždycky závodní ukážu, otvírák, možná ještě jednou, dvakrát se vrátím, ale aby jsem se do toho zamiloval, to se ještě nestalo. Teda teď už se to stalo, ale předtím ne. Gran Turismo je moje láska. No, už nejsem svobodný. Už jsem zadaný, bohužel. Prodáme. Zkoušejte své štěstí v pařanské loterii, kdo nenapsal. Vykřičník ahoj, funguje to tady. Rudo, to intro, když tak přeskoč kolečkem. No já právě jsem zkoušel mačka kolečko, říkáš. Hele, už to skončilo. Tak, ono to nešlo, tak jsem to, tak to nechám. Vždyť je to hezký. Tak. Garáž nebo kafe? Garáž. Podíváme se na ruletu. Hele, já se zmenším. Jaký dárek? 4 hvězdičkové, 5, 6, kolika? 4 jenom. Aspoň něco. A teď ať mi padne auto. Je tam auto. Já mám vždycky svůj, ty vole, Batman mobil. Já chci Batmana mobil. No, ne, zase nic. Co to je, ta batěrku jsem dostal, nebo co to je? To si dělají ze mě, prdel, ne. Ne, pozvánka. Já si můžu koupit vůz. Já jsem myslel, že jsem dostal nějakou ta batěrku nebo něco, ty vole.
Ne, to je lepší. Do 14. dubna, no my to vyplácáme hned, samozřejmě, si můžu koupit vůz Brand Center, jaký chci? No asi jo, to bylo. To se tam jde podívat. Zdravím na Lukáše, Tomáše, Reného, Martina. Tak to je možná nejlepší výhra, ale protože si můžu koupit i za to nejdražší auto teda. To jako dostanu darem jen tak. Asi jo. Zase mi tady blbne to zvuk. Dobrý. Jdem se podívat. Tak, Amerika dáme, Ford, výstava, fajně nejdražší, zakoupit, tady mi to nenabízí. Kde to využiju? Jak to využiju, tu pozvánku? Tady. Máte pozvánku. No. To musím dát Evropu? Ne. Pozvánku mám, ale jak ji využiju? Nemůžu zajet. Asi Evropa, když je to ve prostředku. Boss. To je částka, která je k dispozici. Já nevím. I to tam visí, ta pozvánka. Zdravím, Pařana. Kdo dostal takhle pozvánku a budeme moci poradit? Rudo, tu pozvánku si měl na auto Pagani. Jo, to je na Pagani. A já myslel na jakýkoliv auto. To je na Paganiho. Paganini. Tak jo, tak to je v Evropě. Musíme najít značku Pagani teda. Aha. To bylo Pagani. To je Itálie, ne? Pagani, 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 Pagani. To není Itálie? Ne. Co to je Pagani? Co to je za automobilku? Tady. Já se slepej úplně. Tady. To je italský, no já jsem říkal, že to je italský, už podle názvu, ne, Paganini. No a co v té pozvánce je? Časově omezeno překoupit si velmi speciální vůz. Tak koukneme, co vole. No, ale já nemám ty prachy na to. Oni mi umožní si koupit speciální vůz Pagani, který stojí přes milion. A jdou do ryti. Ta pozvánka mi umožňuje zakoupit si vůz. Ale pozvánka by měla umožnit darovat vůz. Třeba ne, to nechce. Jako je hezký, ale kde se beru ten milion?
To na to nevidělám teda. Ale asi, co tam k němu je informace? Supersport. Mě nutí do nějakého auta, na který nemám peníze. Dynamická cena. Z barva. Žlutá není, nemáte to ve žlutý. Hele, máte v pařanský. To... No. Ale jako vypadá pěkně to. Že jo? No, teď ještě mějte peníze na to. Paganiny nebo slavný Pampalíny, no. Jo, je to hezký, no, ale já na to nemám. Lidi, já jsem chudej, jako kostelní měř. Tak jo, tak děkuju za pozvánku. Takže nakonec tahle ruleta byla ze všeho nejhorší, protože jsem z ní neměl vůbec nic. Tak to velice děkuju. Podíváme se do kafe. Budeme sbírat americký motel? Širokou karoserii. A bude šampionát. Ale potřebuju vhodný americký auto. Ford nebo Chevrolet. A širokou karoserii do toho. Dobrý, široká karoserie Ford nebo Chevrolet. Jdem se kouknout, jestli si takový nějaký mám. Nejdřív, do garáže. Nechce se mi kupovat auto další. Já nějaký takový vůz mám. Dáme se třídě podle indexu výkonu. No Chevrolet, hned první. No tak to máme vyřešený, to má i největší výkon. Ani nemusím měnit, to tam teď mám vybraný. Tak, úprava vozu, namontovat širokou karoserii, jo. To bude jako zadek. To není. Je to ono? To je zadek, to není karoserie, ne? Či ať mi k tomu něco řekne. A proč jsou ty pozvánky taky na zkusu dát tlačítko zakoupit, když na to nemáš? No to mi nepůjde. A teď, tak si to nech, mi řekne. Já to zkusím, ale to nepůjde. Když na to nemám, tak těžko asi to budu moci to používat, ne? Tak sváni. Tak tohle, zakoupit, jo? A oka. Nedostatečný kredit, no. Slyšíš ten zvuk? Ten zvuk, že nejsou. Tak, spokojen. Tak, tygře, jsi spokojen, viď? Ježiš, ještě jednou Martin nestačí. To myslím toho Martina tam. To byl taky Martin. Tu širokou karoserii, kde se to dělá? To bude v úpravě asi. Jo, to je v úpravě. To je tady.
Ty hrál sekci 25 tisíc. To mi neudělají za darmo. Na insta, jak to bude vypadat náhled? A jak to je bez toho? Já tam moc rozdíl nevidím. Teda. Je širší asi teda, jakože bys to... Že jo? Já to nainstaluju. No musím. No to fakt roztáhnou ty chlapi. Jo, teď už to vidím. Ale vypadá docela dobře. Že jo? Ono to líp jezdí, když je také široký to auto. Aspoň tam bude víc místa v tom autě. Tam bude víc lidí. Můžu to vozit potom ty Ukrajince, takové různě do práce, že se jich tam vyjde 20 třeba. To se bude hodit. Dobrý. Tak to by stačilo. Chce mi to ještě to musím natexturovat a upravit. Ta pozvánka je, aby z vás vydolili prachy, nebo jste si zakoupili přídavný obsah. O tom ta pozvánka je, že vám ukážu auto, který tam jako v časově dají, ale ví, že vy na to nemáte prachy. Takže si ty prachy nějak nabijete, abyste si to mohli koupit. Jo. To je prostě finta. Už neví, jak vás přinutit, abyste si kupovali ty kredity. Vyčúranost. Tak na jednu stránku vám dají, jako ne, jo, a potom vám zase tohle, aby se jim to vrátilo. To je, omluvou nám dali milion, ale to už všichni utratili a pak vám dají tohle. Když už nemáte ani korunu, protože víš, že to všichni už utratili. Aby jste si nakoupili. Že oni byli hodní, že vám něco dali a teď jim to vraťte. Jo, to je takový ten, člověk má totiž takový pocit, že někomu něco dluží, tak to je přesně ta finta. Ale mě nenachytaj. Já tam nic dokupovat nebudu. Tak, podívám se do toho kafe, jestli už je spokojený, teda, když to mám vylepšený. Zasloužím si od něj, děkuju. Chtěl by to ruletu, ale nějakou fakt kvalitní. Zítra už bude hop hop taky. Dělat hop hop na silnici, jo, s Gran Turismem. To je dobře. Dělej ze her gambling, přesně tak, dělej, no. Pan americký šampionát. Co nám chce říct starý dědula, odborník? Tohle je pravděpodobně nejcennější Camaro všech dob. Jo, to je moje auto. Závidíš dětku, vej? To jo, ono je výkonný, já to vím. S ním jsem taky udělal přes 400 km, že jo, to bylo s tímhle fárem. Minulý stream jsem doma je přes 400 km za hodinu vytáhl na dálnici. Na letiště to bylo, tam byly ta letala. No, tak, kupon do rulety, když to udělám, vyhrál šampiona. A zase dostanu časově omezenou nabídku, abych si něco koupil. To budu brečet už, ale potom. Zdravím. No jak jsem přirovnával Gran Turismo ženský, tak ono to má svým způsobem jako dost pravdy, protože do ženský taky jako strkáte, že jo? Takže to je asi stejný, jako musíte to udržovat, aby to dobře jezdilo, jo? A taky to něco žere. A musíte to jako udržet, aby to bylo hezký, no. A starat se o to.
To není jen tak, to stojí čas a práci, jako. Zdravím Tvitáka, dobrý večer, pane. Děkujeme, že jste přišel na náš stream. Příště už budu vařit, příště neděli. A dočkáš se. O, zdravím Tomáše, díky za palečky, pokusím se nesklamat. Tak. A ten šampionát já překrývám, on je totiž až tady. Je to Pan American Championship. Tak ten vyberem. Všechno splňuju. Silničím v Spojené státy, licenci Ačko mám. Když budu první, dostanu 35 000 babek. Ty, to je dobrá cena. Tak se co budu snažit teda. Tak. 35 000, to je dobrá motivace. Co mi chtějí říct protivníci? Líbí se mu moje karosérie. Díky. První zatáčka je obzvlášť důležitá. Abych se nedostal do smyku, no. Já se budu snažit, no. Má rád letadla, jo. No, moje auto je jak letadlo. Hele, to budeme fakt jezdit po téhle dráze? To je jako triviální. A já mám rychlý, typo. To bude dobrý. Ale já jsem si neupravil převodovku, toho. Já ji nemám vytaženou na max. Tady by se hodila ta... dát 410 tam třeba na ten čer. Hele, já se do toho šampionátu vrátím. Oni tam ještě počkají, ještě máme pár minut. Já si upravím. Když vidím, jaká to je trať, tak bychom ji mohli trošku poladit ještě rychle v garáži. Technici. No, dám tam třeba 400, nebudu tam dávat. Nějaký zatáčky tam jsou. Ty převody potom budou pomalejší tam. A stavení vozů. No, já mám nastaveno 350 jenom. Tak, necháme 400. Tak. A jdem na ten šampionát. Tenhle oval dám, nestresovat a jet si své, viď? No tahle je dobrá, ale pak ty další, to už jsou takový nějaký kliky háky. Ten první závod je nejlehčí, teda. Tak jdem na to. Mám ty nitra ještě, že jo, koupený. Můžu dělat tak. Já mám nitra. Nedostal do smyku, na to musí dát pozor. Je to naše skolo. No? Já radši zpomalím v těch zatáčkách. A koukejte na ty kilometry za hodinu. Teda. 300. 320.
Tak už jsem předěl toho prvního. 340. 350. To je zabijácký, to je hezký. Bych udělal víc? To bylo něco delší. To jsou daleko. Horší budou ty další. Ty nejsou takový a jednoduché. Smyk! Smyk! A je to. A je to. Hele, už ho vidím. Už ho vidím. To bylo. Už ho vidím ve svém křídle. Ještě dvě kola a mám to první místo. Tak tohle, to už ani není auto, to je v podstatě to letadlo. Letadlo na silnici. Batman mobil. Viděli jste novýho Batmana? Co teď je v kině? Je to dobrý? Bych na to šel se podívat. Tady je to taková kriminálka v podstatě. Zdravím Jirku, čau Borče. Borec nakonec. To se nikolo, poslední. To já předjedu toho prvního, co tam je. Tak? Teda prvního, posledního. Tenhle ten je úplně poslední, to je. Já jsem o jedno celý kolo vedu, tohle. No, 15. tohle. To se mi stalo asi poprvé, tohle. Jsem sundal takhle poslední. Bude muset jít ještě jedno celý kolo, tohle. To je úspěch, teda. Konec. Fakt, že jo, to poslední auto jsem předěl o celý kolo. No tak je to rychlý, no, to zabiják. Pařanský žlutý tam. Široká karosérie, hezký. Ještě auto zradí, je to své pomocí napravit, jo. Ty na če koukáš, ale to je dobrý. Hlavně, že chodíš, koukáš, nemusíš se omlouvat, v pohodě. Já jsem si dělal jenom prdel. Vaření bude, teď nemůže být, protože to. Budu to zase šaškovat někde. Tak jo. Ty vole. Výhra 50, když jsem měl dostat 35 tisíc, ne? Jsem dostal víc ještě. To je zajímavé. Tak děkuju, každopádně, ale s tímhle autem by vyhrál každý. Jako. Ale to není všechno, ještě máme dva závody. Já dostal bonus totiž za bezchybný závod, to mi přidal kraj. Já to děkuju. Teda. Tak tady udělat chybu, to by bylo. Teda. Ale jednu jsem měl, ten smyk. A oni chybu berou, kdybych jako narazil do někoho. To jsem nedělal. Nic takového tam nebylo, nebylo potřeba. Jdeme do dalšího závodu. Závod tu. Daytona. Na pět kol. No, tady moc rovina není to. Ale už jsme to jezdili. Tahle trať je mi povědomá. Jsou tady občas takový nebezpečný situace, na které musím brát zřetel.
To bude tahle. Tady musím hrozně zpomalit, no, ta zatáčka tam. A pak celkově, teda, se to nic moc. Proč začínám z posledního místa vždycky? Mě začíná z prvního jako vítěz. Protože chtějí, abyste měli ten hezký pocit, když je předjíždíte. Abyste se kochali těma autama. Abyste z toho nic neměli. Abyste byli už potom třeba furt ve vpředu. Koukali na ně ve zpětném zrcátku, to není ono. Musíte takhle kouknout, krásně. Je to na pět kol, tak není kam chvátat. Mám raketu. Že jo, budeme si prohlížet své protivníky. Jsou to v podstatě kolegové. Zamáváme mu, stáhneme si okýnko, zeptáme se, jestli nemá cigo, nebo oheň třeba. Tak, bych si zapálil. Jsme mohli také kecat třeba, jet spolu a... Jo, mi vyjíždí, nemá náladu zrovna si se mnou povídat. Tak já jedu dál teda. Tady je to dobrý, tenhle úsek bych mohl používat nitro na chvíli. Teď zase přidám. Je to nebezpečí, tady nemůžu jet moc rychle. Teď bude tam nejhorší zatáčka mého života. A jsou i horší. Já jsem osmej, to a nic moc. Tak to, že jsem to prostě... Tak. Musím přidat. To půjde. Ještě mě čekají tři kola. Nechci, ty vole, nechci, kam já jedu, ty vole. Já to vezmu tudy, to dostanu nějakou to, no, kde oni mě resetli úplně, ty vole. No, to špatný, velký špatný. Ale jsem šestý, to ještě jde, to. Ale
vím, co kilometr vepředu tamto. No, budu mít co dohánět teda. Tyklo, zase. To není možný. Ještě dvě kola a to musím dolepšit. To, a to bylo otřesné. Teď už se nesmím dovolit žádnou chybu. To. Musím dohnat tu ztrátu. To. Takový kusou oni vepředu. To. Zdravím. Čau. A dobrý, už jsem se k ním přiblížil. A teď už je musím vzít. Pátý. Čtvrtý. Třetí. No ale už jsem... Tady už jedou vítězové. Já a oni. Medailisti. Zase jsem nebrzdil. Tady ještě musím taky. No, dobrý. Teď jsem to zvládl, tu zatáčku. Ještě bude jedna. Tak a teď už vás vezmu, kamarádi. Teď už to je jenom pro mě. Čtvrtý kolo z pěti, dobrý, ale teda. Teď už mě nepředjedou. Už se to budu udržovat. Ježiš, já jsem to přejel, teda. Dobrý, to se ještě dá. To se vyplatilo tohle auto vytunit. A to jsem netušil. Ani že v kafe budou potom mise, které budou na tohle auto i potřebovat. Takže vlastně to byla dobrá investice i do budoucna. My jsme to takhle jako zainvestovali. To řekl. Je bezkonkurenční. A ono se nám dělá noc už. Takhle dlouho jezdíme. Poslední kolo a dojedu tam o půlnoci. Teď jsem to, tam musím hrozně ubrat. Vezmem to i s tou cedulí. Já už jen dohání, Poslední kolo, no to by mě jeblo, kdyby mě někdo předjel. To nesmí. Tady už jsem králem já. Bude konec.
No vedu o velký náskok, je to dobrý. Takhle se viděl aspoň praky nějak. Konec! Jsme v cíli. Arena. Rudo, co casting? No právě v neděli. Já musím křičet, je tak nahlas ta hra. No já si to stiším, V neděli je nějaký natáčení. V sobotu nám dají vědět, kolik se tam mám zastavit. Už mám oblek vybraný. No. A tak. Asi budu dělat nějakou štamgastu v nějaký hospodě. A pak bude další zahraniční film budou dělat. Tak tam možná se taky zašešku. Ty jsou nejlepší ty zahraniční. Za to aspoň něco kápne. A to s jídlem ještě k tomu. A dobrý jídlo. A na konci vám dají pak ještě bagetu na odchod. Už odcházíte a ještě dostanete bagetu do huby. Tak s tím jsem spokojený. To je dobrý. Tak, dalších 35 tisíc. Byl bezchybný závod? Ne. Asi nebyl bezchybný. A já jsem to jezdil bez chyby, ale... No nějaká chyba tam. No. Mohli by mi dát za bezchybný závod. Odměna, hele. O. Ruleta, děkuju. Nezapomeň na kolotoč, jo. No vidíš, to si dobře připomněl. Tady jsou ty rulety, kolotoče a já jsem zapomněl na kolotoč. Já už bych pak nezjistil, komu patří ten kolotoč. No už pak ten čet. Tomáš Lenka je druhý. A... Nevím, kdo je první, ale Martin Seidl je první. Martin má 50 paškojnů a jelikož je člen, proto se taky ozval. Kdyby to byl jiný a on tam nefiguroval, tak nemá důvod. Připomínat. Kolotoč. Tak 200. Musí tam být 200 pro Martina. Jinak nehraju. Jinak netočím. 10. O, tak 10 je taky dobrý. Já vím. Chtělo by to víc. Tak snad příště. Já ale v tom kolotoči v Gran Turismo taky nemám štěstí. Tak z toho nic nedělej. Zase třeba budeš štěstí v lávce. Takže máš 5282 pačku. Máš to tam. Já ti gratuluju. A jdeme do posledního závodu dnešního večera. Ne, my ještě budeme závod. Jo, příliš brzo. Ty píšeš o talentu, tam jsem nešel, prosím. Napsal jsem si scénku a třeba ji si někde natočím, jo. Ale nešel jsem tam. Málo jste mě motivovali a nedali jste mi pořádný nápad. Nějaký jsem měl a bylo by to slabý, asi bych se strapnil. Ale na YouTube jako to by to bylo dobrý, ale do talentu s tím, to bych musel předvíst něco víc. Takže nakonec se tam nešel. Místo toho jsem byl s mámou na zahradě a s jejím přítelem a grillovali jsme. To byl taky talent. Ne ten přítel, ten grill. A bylo to dobrý. Co nám řekne Rodriguez? Nějaký Španěl. Zatím jsem vyhrál dva závody. Tak by bylo divný, kdybych třetí nevyhrál. Zkontrolujeme si, no, je to docela brutus. Od tohle úsoku už bych mohl jet docela naplno. To už je dobrý, to už nejsou prudké zatáčky. Tenhle ten úsek bude fajn. Pak musím přibrat, nechci, schazuju. A potom zase můžu přidat. Jo, to bude dobrý. Využijeme tu rychlost. 300 km určitě na tom dám. Podíváme se, jak vypadá to. Už má širokou karoserii, to se musíme pokochat. Tak je široký.
Já do tebe nechci drcnout, ať mám bonus za čistou jízdu. Za chvíli to rozpálím. Už se k tomu blížím, k tomu úseku. Královskému. Tady už můžu začít. Pozor, tady už musíme brzy. Ale jezdí hezky to auto teda, musím ho pochválit. Nemůžu používat nitro tady. Bohužel. Sečeme trávu, je posekaná dost, není potřeba. Je to na 5 kol, kdyby to bylo na míň, tak to asi moc žena nedám. Moc se nederu dopředu, ale je to po malých kručkách. Tady moc zatáčen. Nemůžu jezdit moc rychle. Tři mouchy jednou ranou. To asi uděláme za chvíličku. Tady. Teď vezmeme ty mouchy. To hezky, jsem si to zkrátil tak, až mě vrátili, syčáci. No, syčák jsem já, nemám si to zkracovat. Takže mouchy jsou zase vepředu.
To bylo čtvrtý kolo z pěti. Ty vole, já jsem šestý. Tak teď už ale musím makat, ale já to neudělám. To. Musím být agresivnější. Jsem do něj narazil asi to. Se nedá nic dělat. Jsem třetí, tak ještě ty dva, mám to. Musíme brzdit. Dobrý, teď si to nesmím zkazit. Jsem se koukal, no, otoč se správně, jo, dobrý. Tebe už je předjíždí, no, ty vole. Tady ještě vezmu. Ty vole. To byl ochlup. To bylo ochlup, to bylo ještě nakonec napínavý. Ještě jsem je jako počkal. Pojďte, zkuste mě ještě. Třikrát první. Pěkný souboj, vi? No, ale už to vypadalo, že... To bylo úplně před cílem, tak... Dobrý. No, 351 tisíc, to už máme na jedno auto. Takový to... GR, jak jsou ty závodní. Bonus za celkový hodnocení 70 tisíc. No tak to už máme ještě víc. Dárkový vozy. A teď si mám vybrat. První, druhý, třetí. Tak já nevím, třetí. Index výkonu 507. Dobrý, největší výkon má tohle Porsche. Děkuju, děkuju. I auto jsem dostal hezky. No, to byl dobrý závod. Tak sem někdy hoď, zahrada, grill, maso, pivko. Jo? Jen na všechny talenty, to je pravda. Nějaký vlog udělám z toho. Já jsem si bral s sebou tu vlogovací kameru a pak jsem chtěl natáčet a zjistil jsem, že jsem
zapomněl do ní, já jsem měl připojenou k počítači tu paměť ukládací SD kartovou. A neměl jsem ji strčeno v tom, takže jsem to neměl jak uložit. Nakonec jsem zjistil, že tam není paměť, takže nic z toho nebylo. A zůstalo to v mé paměti aspoň, ten grill. Vzpomínám na to. Byla tam vinná klobása, mamka naložila, udělala, ta byla nejlepší. Tempo. Chleba výborný. Hořčice, ježi, to bych se nažil. Už jsem někde zopakoval. No, zadarmo to nemám, musím jí na zahradě pomoct. Schrabával jsem listí a vyhazoval, ale pak jsem se nažeral. A to se vyplatilo. Tak. Až bude zase něco potřeba udělat na zahradě, tak budu dělat to. Natočím, jak hrabu to listí. To by vás taky asi zajímalo. Jak Ruda pracuje. Jak je manuálně zručný. Jinak zdravím Natálku, ahoj. Koukneme se na ten dárek, co tady dostanu. 4 hvězdičky, to by mohlo být pěkný. Já si usínám někde za volantem. Já už nemám řidičák, tak teď už usínám i bez volantu. Já už se radši nekoukám ani tyhle. Třeba, co jsem to dostal? Nitro. Tak nitro. Netlumič výfuku, pozor. McLaren. To můžu dát jenom do McLarena. No, možná se to někdo bude vidět, no. Nevím, jestli je to tak dobrý. Co teď mám za auto? Chevrolet. McLaren. Jdeme do kafe. Znovu ruleta. Máme se vylepšit svoje Porsche, jo. Tak zkusíme jít v ruletu. Zase mi tam ten Chris, to je takový rypavý dědek, a překvapivě on mě docela chválí ty auta. Závidí. Ne. Tak sváně. To. Jo. Asi auto. Auta jsou nejlepší. Je tam nějaký tělo. Je zase tam ta baterka. Ne, nechci. To už je radši ty praky. No, 10 000, no, právě. 5 000, ale... To je, kdybych nic nedostal. Co nám řekne dědek s vámi? Chrisi, co? Líbí se mu mé výsledky? Děkuji. Hele, to už si o tom mluvil. To už mi o tom mluvil, o tom autě. Tak už na ní jde ta stařecká senilita. To už je jasný. Furt mluví to stejný. To. Tak on je rád asi, že si má s kým pokecaný, ty starý lidi jsou dosy izolovaný. Tuningová dílna, vyladit si vůz na 600 a 600 pade, jo. To už dávno mám, dítě, kolik to máte, vole. To mám víc, to. Jo, do 600 pade, aha. Takže ho budeme naopak snižovat. Nezapomeň ale, že nesmí přesáhnout 600 pade, jinak tě do závodu taky nepustí. Takže my budeme snižovat naopak, Miko. Prej vylepšete své Porsche. V mém případě je to naopak, zhoršete si své Porsche. Čím ho vylepším, když mu ten výkon snížím? Co tady chtějí ty tuningovi?
Jo, tady. No. Počkej, já mám Chevrolet, oni píšou o Porsche. Já mám Chevrolet, to není Porsche. Chtějí Porsche, abych vylepšoval. Sváně. To, no to... No to musíme si vzít Porsche, to nevím, když chtějí Porsche, tak nemůžu tam jezdit to šaškovat Chevrolet, tam. Změníme to na Porsche teda. Se třídíme podle výkonu. Porsche mám tady. Jo, a ten je nejlepší, ten jsem dostal teďko, myslím. No, tak to změníme. Tady tohle. No tak to musíme natřít tady, to s tímhle jezdí nebudu si dělat odstudu. Musí být žlutý. Jako je můj úbor cvičební tady na streamy. No tady budeme teda opravdu muset vylepšovat, to má 579, máme udělat 650, takže měli pravdu, budeme muset vylepšovat. Ale nejdřív začneme tady teda. $50 000, to nedám za širokou karoserii. Křídlo má, že jo? Křídlo má nějaký. Tady dáme tohle. Úprava vozu, lakování. Ne, to nechci. Tady, editor zleva. Já jsem takový nenáročný. Mně stačí mít všechny auta jednou barvou. Ale hezká barva. Že jo? Správná. Tak. To je hezký návrh. No, to bude se vymykat. V online závodech. Takový auto poznáte i na kilometr. I na 10 kilometrů. To mě hop hop taky líto, že už nemáš maminku. Bohužel takový je život. Narodíme se, aby jsme umřeli. Někdo tady dřív, někdo později. Je to nespravedlivý, by se dalo říct, to nevybírá. Většinou ty hodný chodí jako první. Tak a tuningová dílna a jdeme ho vylepšovat teda. Co tam jsi říkal? 650, jinak tam nemáme nic. Já jsem dostal nějaký díl na Porsche, to bylo? Na co to bylo? Já už si to nepamatuju. Něco jsem mi vylosovali. Možná, že by se mi to i hodilo. Já nevím, jaký mám mít kola. Byl tam limit na kola? Asi nebyl. Co kdybychom dali ty závodní? Kolik to tam? Tak to přetáhnu. To tam dáme jenom ty kola a to je všechno. Tak na kola se vyprdneme. Kola tam mám jaký? Teď strčený. Myslím si, že tam budou nějaký tyhle. Sportovní tvrdý mám. To bude stačit vylepšovat ty nejlevnější záležitosti. Udělám si to taky 650. Nebudeme utrácet. Lepší kontrola nad smykem, to se mi hodí. Tohle radši ne.
To je dobrý. Aby to bylo stabilní při brzdění. No, musíme poměr cena výkon jako. To se ještě vyplatí. To asi jo. Jo, to taky. Pojďme zpátky do kafe. Už mám 600. 600 a 650. Ne, já jedu dál. Musíme s to udělat trošku něco lepšího. Ale už bych jako měl splněno. Už mi tam vyskočil, že můžu jít do kafe, ale to ne. Tak asi tohle. Odlehčíme ho trošku. Brzdová sada kotouče. Nekupoval jsem už nějaký kotouče předtím. Bych asi mohl koupit. Jsem šetřílek teď už. No. Ale tady bych to přetáhl. Ty vole. Tady už bych to přetáhl. No ale to už se mi bude jinak, tak koupíme tu zátěž, ne, omezovač výkonu koupíme. Omezovač výkonu a dáme tam ty lepší kola, sportovní, střední dáme. A malinko to snížíme. A bude to dobrý. Teď jdeme teda do garáže a trošku snížíme výkon. ...648, tak ještě můžu malinko poladit, to už je moc, tak takhle. Jo, hele, 649,47. To je dobrý. Hotovo. Máme to, plně na hranici. Tak. To by mělo splňovat ty požadavky. Pojedeme v Belgii. O. To už bude těžší. Teď už mě začnou omezovat na těch autech, aby se byli vyrovnaní k těm protihráčům. Tak už to nebudou takový rozdíl, jako když jsem měl vytuněný auto raketa a oni takový neměli. Že jo? Tak na rovině jsem je pak všechny předjel. Teď už to tak taková sranda nebude. No.
Tohle auto se mu taky líbí. No, máme tam křídlo. To je to vyvýšené, to vyšší křídlo. A vypadá hezky to auto. Co nám říká Tom Mantano? To je moje auto, ano. To je slavný designer. Jo. Víte, jak chodí do toho kafe slavný lidi? S kým se tady setkáte? Super. Tak. Odstartujem to. Nadešel čas vyzkoušet si Porsche Cup. Je to nejuznávanější výrobce sportovních vozů nejen v Německu, ale na celém světě. Porsche. Je to synonymem legendární série 911. Přesně takovou sbírku já teď začnu sbírat. Porsche 911. Ale první typ byl 81. rok, pak 92. a 95. To. A furt to je Porsche 911. Tak jo, tak jdem na to. Takže pojedeme v Evropě a dáme tu Belgii. Třetí nebo lepší místo na pět kol. Všechno splňuju, to je skvělý. Máme tam i o něco lepší pneumatiky. No, snad to bude za to stát. Tak na to už se musím připravit. To už nebude takový s prstem v nose, jako jsem měl v závodě. Co mi chtějí říct? Taky budeš závodit, jo, Porsche pro něho bude vždycky číslo jedna. Pro mě taky, já jim musím sbírat, tak doufám, že vyhraju. Co tam jdeš? Bude asi při dešti, to bude complication. On vyhrál v nějakém závodě, tak to bude asi nějaký ten favorit tohohle závodu. Tenhle. Inostroza. Na tebe si dám bacha. Tak jdem na to. Proto vždycky začínám jako poslední. To vždycky tak sváně komplikuje. To už nebude čistý závod. A to nevadí. Možná pomohlo to, že tam mám takovou tu věcičku proti smyku, protože už to vypadalo, že se dostanu.
do toho smyku, ale nedostal jsem se. Ale teď je to blbý teda. Tohle nemůžu dělat. Takhle to nevyhraju. Pak bude prudká zatáčka. Musím si dát majzla. I tahle ta byla brutální teda. Ta horší přijde teď. A možná, že horší byla tamta, protože ta byla nepřehledná. Tady ta aspoň jde vidět. Byla taková zrádnost, tak zpomalovací pruh. A teď se to tady může trošku užít. Jsem furt 12. Já proti Pavlovi Trávničkovi teda jako nic nemám. Ale tady po trávě nerad jezdí. To auto není špatný, ale je dost to, ty protihráči tomu konkurence schopný. Takže s tímhle vyhrát závod není jen tak.
se musím přes ně dostat, to není možné. Prší ještě k tomu. Tyba, a ta ještě větší slejva, aby se mi hůř jezdilo. Tady bude ta zrádnost. Nevím, kdo ji vymyslel, proč to tam dali. A to skoro zastaví to úplně. Tyba, to prší to. Aspoň se mi umyje, nemusím ho dávat nejít. Čtvrtý kolo z pěti a jsem šestý. Ne, ty vole, tam to je katastrofa, tak teď do mě lepil další, no, tak jsem to právě pokazal, to. Sakra, teď, no, tak to už se nedostanu, přesně, protože je to tady mokrý, to je škoda. Ten začátek jsem stejně neměl nějaký extrémní. Do toho musím dát ještě jednou. No.
si dávat pozor na ty smyky. To se snažil, abych se do něj nedostal, stejně co se do něj dostal. Ještě mě to také otočilo. Tak jsem se chtěl otočit a on mě natočil. Taky, že ještě budu horší. No skvělý. Já musím předjet aspoň tohle. Mám zase moc velkou rychlost. Ty vole, já už jsem 11. Nesmím dělat chyby. Raději jet pomalej. Každá chyba mě posune ještě dál. Raději pomalu, ale prostě to nedělá to. Jezdí opatrně to chce. Pak bych se třeba na to první místo i dostal. Ale tohle nejde to. To bude konec, tohle 11. Majte to. Proč jsem udělal Forzu jen 3 a 4 díly a tuhle blbost hraješ 10. díl, se ptá Gamble. Protože to je láska tohle. To je rozdíl. Když to je láska, tak to bude stý díl z toho i. Stačí. Je to rychlé vysvětlení, vy. Tak jo. Teď zopakujeme, dáme to znovu. A teď budu jezdit opatrně už, ale. Musím od prvního kola jet jako profík. Tady to není dobrý jet rychle právě. To se akorát pak dostanu do smyku. Už to nebudu dělat. Opatrně, i tady. Není kam pospíchat. Já je nakonec doženu.
zatím dobrý, zatím se mi docela dobře, že je to... No, jde to 12. Ale to jde. Držím se těhle, teď pak vezmu, ono to půjde. Trošku agresivity, to neškodí. Ty měl být vzadu, za mnou. Nemám takový rychlý auto, abych je jakoby dával na rovině, ale v zatáčkách se mi daří líp. Ty vole. To už to vypadalo na smyk. Jsem raději jel přes tu trávu, jakmile bych se to snažil skorigovat, tak kaput. Se třikrát otočil a... Byl bych poslední.
zase prší. No ono vždycky déš je od čtvrtýho kola. Musím být opatrný v tom dešti, tak se snadno dostanu do smyku. No, do prdele. A je to. A je to. A všichni mě předjeli. Ty byla takovou dobro. Tak dobře jsem jel docela. Tak to je skvělý. Zase tady. Vždycky na konci čtvrtého kola to přijde tragédie. To už je mokrá vodzovka. Budu muset jak posraný. To. Ono to dělá hrozný, to nemůže jet tak předtím. Brutální závod to. Poslední kolo. Přestalo prče, ale ještě to tady je mokrý.
otřes toto. Už je před lidí, no tady. Tady je akorát před koncem. Kam já to jedu? Tyba. Nebudu poslední. Nebudu poslední. Asi jsem přepracovaný už dneska. Tak já... Ještě jsou tam jiné závody. Jestli... Jaká odměna teda. Si nic nezaslouží. Katastrofa. Tak, že bychom dali jiné, pak se k tomu vrátili, ať nejde vzdíme furt to, ale ještě tam mám splnit ještě nějaký jiný závody. Tak zkusíme v Německu, teda. Dáme Německo. Já se musím zlepšit náladu. Tyvo, co to je za trať tohle? To je možná ještě horší. No zkusíme to. Ale to je na jedno kolo jenom. To je dobrý. Tak jdem na to. Hlavně jak nezačne pršet, nemám rádež.
budu za chvíli v půlce, tak zhruba. To je velký okruh německý. Große Deutsche Straße. Ale mají ty Němce lepší silnice než u nás teda. Udržovan žádný hrbol, nic. To se musí nechat. Naši by si měli dát z tohoto inspiraci, vzor. Ale no tak, jeď. Už jedu radši po tráně, nechci smyk. Tady budu už konec toho, za chvíli. Ještě ty dva potřebuju vzít. No, to je ještě, stejně mi to nebude stačit na třetí místo. Ještě ty dva bych mohl vzít. Mám docela dobrou rychlost, 310 km. Já lítám, to už se lítalo. To. Mě vrátili, že jo? Úplně zpátky.
pouze. To bylo krasobruslení, tohle to už nebylo ježdění. Tady už je konec teda. Skvělé teda. Skvělé. Tak jsem se za krasobruslil. Šestý místo. No lepší než třetí. Stančím. A stejně žádná sála. Tyhle, to bude hodně těžký tenhle závod udělat na třetí místo. Už mám takový limit na auto. To. Ještě jednou to dáme. Aspoň to třetí místo. To. Já to dám snad znovu, to. Sama mě tu zatáčku první. Musím víc brzdit. Jakmile tam bude zatáčka, ubrat opatrně. Takhle je to vždycky lepší. To ještě zvládnu vybrat. No, takhle to budu jezdit. Dobře se prodírá tím prvním kolem. Jsem říkal, že se dobře prodírám tím prvním kolem. Vlastně to je závod jenom na jedno kolo. Takže by bylo dobré, kdybych se tím jedním kolem dobře prodíral až do konce. Jedno kolo, ale dlouhý kolo. Thank you.
Dobrý, nebyl tam smík, je to dobrý. Nepršelo naštěstí. No možná ještě bude. Jsem čtvrtý. A už jsme skoro v cíli. To. Takový velký kus jsou ty vepředu. To je v krytě. Největší úspěch, to je těžký dostat se na třetí místo. Proto když jsi za něma blízko, nemusíš jet plný kotel. Přítlak tě přitáhne k silnici, doženeš je v zatáčka, mělo by to tak fungovat. Nemusím být. Ten přítlak vlastně a vlastně ta vzduchová kapsa, nebo jak se to jmenuje. Asi jo, někdy je méně více. Jo, teď už to bylo lepší, no. Ale tam byla velká mezera mezi těma třema a mnou. To už se nedalo prodrát. Ne? Až li poznám ty zatáčky, budu i první. No, tady se to musí najezdit prostě. To nestačí to zajet párkrát. To máš pravdu, no. No ještě to dáme jedno, pak dáme tam tu trať. Třeba to udělám aspoň na třetí místo, ať to mám splněný, aspoň něco.
To snad ne. Tak dáme asi tu třetí to. Já dostal jsem za trénink něco, no to mi nemusí nic dávat. Už je hodně hodin to. Podíváme se na tu třetí, na tohle se musím to. Příště, dám vám hlasovačku, abyste to ohodnotili, jo. Vykřičník, vote, mezera, číslo 0, 1, 2 nebo 3, 0 je nejmín, 3 je nejvíc, posílám vám pravidla do chatu, kdo to nezná. Dáme tomu pak razítko a známku. Tak. A tahle nevypadá špatně. Tam ta byla taková úplně teva. No, tak na tyhle aspoň třetí místo udělat. Takhle nakonec bude nejlepší, hele. A na pět kol je to. Ta se dá i snadno zapamatovat, tam ta byla taková teda. Nezapamatovatelná skoro. Thank you.
druhý kolo. Tahle trať je z těch tří nejlehčí. Tady bych to mohl udělat. Tím musím předjet, ale to. Předposlední kolo. Hezky předjel. Hmm.
Ty vole, já se úplně zastavil. Já ho zabloknu. Já jsem ho zablokoval, tyhle. Aby mě nepředjel. No, stejně jsem ztratil, ale... První tři jsou hodně vepředu. Poslední kolo. Já vůbec nevidím ty tam, ty jsou strašně vepředu. Ty. Byl zase čtvrtej, zase přes něj nedostal. Kdybych bejval neboural, nebo neboural, nespomalil tam. Už je konec, tady. Jo. Čtvrtej, ty vole. No. O půl kruhu, ty vole. Takový velký náskok měli. Jako dostat se mezi ty tři. To jedině si hrát s tuningem a někde... To, já nevím, někde to vychytat, ty vole. Co by mi zvedlo rychlost? HPčka potřebuju. No, jedině to dotunit ještě. Index výkonu, aby byl těch 300 pade, ale měl jsem nějak víc ty HP. Ty koně. Asi. Na tom Nürburgringu nesmíš vyjíždět na trávu, to tě rozhodí. Zkus to ještě jednou. Hele, už je hodně hodin, ty vole. Už to, zase jsem to překročil přes dvě. Máme půlnoc za pár minut. Příště to budeme ladit, tyhle ty tři tratě. Jo? I auto budeme si hrát ještě s každým šroubem a musíme to dát. Jo? To bude naše výzva na příště. Ale hezký, tak já čtvrtý místo. No, tak. Nacvičíme si to, bude to dobrý. No, teď už to začíná být, jít do tuhýho už s tím letím. Teď mi to limitovali. Mi to nelimitovali, jak si udělám raketu na rovině. Už ne, už to nepojde. To nevadí. Kup si nitro.
A jo, to by možná... To tam není zakázané, to máš pravdu. Ale měl jsem auto s nitrem a jak v tom kafe, který jsme měli předtím, a nešlo používat. Já nevím, jestli tam je napsaný nitro zakázaný. Možná, že ne. To mohli bychom. To je 100 000 za to dám, ale tak... Ono to je, jako zázrak to neudělá. Ale lepší než nic. Co tam píšou? Nitro není napsaný. Není škrtlý, jakože ne. Tak ho koupíme. Tady ho nemám. No, tady... Já ho koupím rovnou. Protože pak bych na to třeba zapomněl. Dáme do toho nitro. Dobrý nápad. Doufám, že mi to nezvedne ten nějaký index. To ne, to nezvedne. Nitro to nezvedne. Systém nitra. No, to mi zůstane. No a jinak HP mám jako house power 468. No, kdybychom to tak vyladili, aby to bylo víc, třeba 500 HP, se povede. A zároveň, aby jsme měli furt ten index výkonu do 640, tak to bude asi lepší. Budeme to muset takhle jako vychytat. Ty tři auta prostě jsou vepředu, strašně velký kus všechny. Tak mají asi lepší auto, jinak by to asi také nebylo. Tak na to musíme zapracovat příště. No. A když se koukneme do garáže, co, jestli nám něco zvedne třeba HP. Já tady mám teda i to omezovač, abych to udělal na to. Sváně závodní, normálně, co to udělal. To právě. Já pevám 460. Někdy, kde mi to HP nesníží, a sníží jenom index výkonu, abych mohl nemít třeba tamto. No, já potřebuji spíš ale zvednout HP. Tady to budu všude. No, tady třeba se snižuje index výkonu. Brzdový systém sportovní. A omezovač výkonu. Ale to bude docela ani také, to není úplně. To spíš musím koupit něco, co mi ho vylepší na to HP. Spíš dokoupit. Kdybychom se koukali do toho ještě do tuningu, co by se ještě tam dalo. Zainvestovat trošku. Možná i tohle, no. Budu muset utrácet. Tady ty smyky budou, usnadňují smyky. No držte, toho se bojím, aby mi to moc nešaškovalo. Závodní nadež. Hele, to asi použijem, protože tam jsou ty vozovky dost jako deštivý. A zvedne mi to při tom výkon. Zakoupíme to. Vyměníme ty kola. Dáme tyhle dešťový. Závodní na dešť. Protože to je takový divný počasí. Tam to v tom jednom závodě, jak prší, tam to budu potřeba. Ale vyměňovat je furt nebudu. Pojedu to s tímhle. Výkon to zvedlo, takže jsou lepší než ty. Protože jsou závodní. Tam ty byly sportovní, jenom nějaký. Co jsem měl. No, to jsem měl sportovní střední. Tak závodní dešťový jsou v tomhle lepší. Pak snížíme tam výkon. No a teď ještě to HP potřeba. Mám 468. Je tady něco, co by bylo schopno zvednout to HP? Nevím. Tohle zvedne. Tohle zvedne HP. No a index výkonu si pak snížíme. No, to je dobrý. Ale HPčko už mi zůstane. 660. Taky zvedá maximální výkon. Vezmeme. Zainvestovat, vyšší švej. No, to stojí tolik peněz. Ale výkon to zvedne.
Výkon je taky dobrý. Tlumič výfuku. Taky hodně zvedá HP. Všechno musíme buď v závodním nebo v extrémním. Tady ještě kouknu. To už tady nic takového zajímavého není tady. Nitro máme koupený. A už musíme tady kupovat. No, taky. A to pak ponížím. To zvedá index výkon, to nepotřebuju. Ale taky nepotřebuju. Tuhá karoserie pro rychlost? Asi jo, to já nevím. Tam není za stolik prostoru na rychlost. A ta rychlost, a jo, možná. A to je peněz, to je peněz, to je peněz. Tohle hodně zvedlo HP, to jo. Dobrý. V klubovém už asi nic. Tam nevím, jestli to mám kupovat. A zvedá to všechno, HP, index výkonu. To už asi vyteče. Výkon a odezvu řízení. Tohle, když to zvedá jenom index výkonu, tak to nedám. Já potřebuji HP zvednout. A tady už asi nebude dobrý nic. Tohle už jsou šity. No, tady už není. Tak jsme to udělali takhle. Hele, najednou jsem z toho udělal. Kolik jsem tam měl? 470 HP. Už mám 544. Ono to něco sníží teda, až to budeme snižovat ten index výkonu, ale furt to bude jako dost, si myslím. Že to by to mohlo být lepší na ten závod. Zkusíme to teď teda nastavit na těch 600 pade místo 660. Takhle. No a maximální výkon mám jenom 436. To není moc to. To nevím, to jsem měl možná lepší předtím, ne? Ten výkon mi to zase brutálně snížilo. Kup si přechodné pneumatiky. Máš to na sucho i na mokro. Přechodné, jo. To jsem koupil. No tak koupíme zase něco jiného. Přechodné, jo. Bude to někde v tom extrému, ne? No a to ale zvedne to. To jsem měl koupit, no. A ne závodní na dešť. No, no. Nevadí, až budu mít nějaký závod v deště, tak to... Tak přechodné. No. Ty vole, já jsem všechny prachy utratil za tuning, jenom abych ten závod pak udělal. No a pak si s tím budeme teda jako hrát, no. Tady budu muset něco vyhodit, když tak. Teď se mi to ještě sníží, tak. Mám to všetce pary. Dobro. Hele, já to ani na to nedosáhnu. 651 to. Tlumič. Jsem měl koupit ten polozávodní. Závodní a normální. Toto mě stejně nepustí. Bye.
to nic se nemění, to je furt stejný. 68. Karbon anebo závodní vrtané, nemá smysl to. Co měl kupovat ty sportovní to? Tak mám buď normální nebo závodní. No to bude teda ještě. Máme tam to nitro. Ale jinak teda. Ruční brzdu. Nebo co tady bychom mohli vyměnit na závodní? Polozávodní tlumič. Sportovní filtr. Polozávodní tlumič, sportovní filtr. Abych to trošku snížil, víš? No, to mi sníží. A sportovní filtr, to je tohle. To nechci. To mi sníží, je to HP. Tohle bude stačit. Tohle bude stačit. Teď už bychom na ten závod měli. A já mám pocit, že jsem ten house power, nebo ty koně pod kapotou, že jsou teď horší, než jsem měl. Že jo, to má 391. Tak to budeme muset ještě si s tím hrát. Tady to teď můžu malinko vytáhnout. To už je moc, 650. No tak takhle to musím mít. To. Teď na to ještě jako disponu, no a já nevím, to je 391. To je málo, 390. No a když bychom ten omezovač vypli, 391 tam bylo. A teď si tady dávali ty horší. Kde to půjde? Nevím, co to nejvíc ovlivnilo. No já tam mám ty kola, ty mi tam hodně přidali ten index. Ty kola dělají hodně. Já to budu muset vyházet nakonec všechno, co jsem tady koupil. Já potřebuju mít index výkonu 650. No já to asi vyhážu. To nic nedělá, tak to necháme. Ještě o 20 to potřebuji, to už tady asi nic nezruším. Tak teď už to můžu dělat jenom tady. Asi v omezovači. No a vidíte, že skutečně, když jsem to vyházel, tam vidíte v té tabulce úplně nalevo, že jsem měl HP 391, když jsem měl všechny věci a omezovač jsem stáhl úplně na doraz, abych se tam na ten závod dostal. A když to všechno vyhážu, vlastně všechno, co jsem nakoupil, tak jsem nakoupil jako zbytečně a nechám si jenom ty dobrý kola, které jsou do deště i normálně. A omezovač výkonu tolik nestáhneme tím pádem, jenom na 80%, aby jsme se tam vešli, tak mám na jednom výkon 427.
Tak jsem na tom líp, výkon mám vyšší a index výkonu na závod stačí. Máme nitro a máme dobrý kola. A peníze máme utracený, nemáme nic. Tak takhle asi bych měl jet. Jsem to kupoval teda všechno zbytečně. To stačilo koupit jenom kola a nitro teda. To se mi snad to tam využiju, no uvidíme. Omezovač brz, normálně, co to udělá? Omezovač brz, HP, to nedělá nic. To je ovladač brz, ne omezovač, já už jsem taky omezený. To. Pak se ještě když tak vyladíme, jestli je tady něco, co by mi mohlo pomoct a třeba to ještě pomůže, ale zatím to vypadá, že takhle to asi bude víceméně nejlepší na ten závod. Že jo? No, zase jsem utrácel zbytečně. Takhle, no, nitro máme, kola jsou lepší, mnohem, než co jsme měli. Hlavně ten výkon maximální je lepší, tak bych mohl ty vepředu předjet. No. Tak jo, tak příště, jo. Tak já se kouknu, jak jste hlasovali. Bylo to teda 10. jubilejní. Tady už se někdo divil, Rudo, ty to hraješ furt, ty vole. Forza, všichni to. Xboxáci jsou to na mě naštvaný. Ale. Já nebudu hrát Forzu, která mě nebaví, jenom abych se si jim zavčičil. Ne, ten Horizon, to je něco jinýho. Možná, až vyjde Motorsport, tak jo. Bůh ví, kde to vyjde. Asi takhle to zajímavě neudělaj. Jo. Tady mě baví ten tuning, to je jako RPGčko, já mám rád ty RPGčka. Vizuál je taky krásný v dešti. Jo. Příběh tam je, to je všechno, to máte normálně, to je Horizon Zero Dawn na silnici. V podstatě. Jo. A to je krásná žlutá, vidíte, teď nevidíte, ale Aloy. Jo, právě. Tak. Hlasování dopadlo následovně. 5 z vás bylo pro 3, nikdo jinak, dostává to teda maximální počet. Tak. A jinak přeju dobrou noc. A děkuju, to je peckovka. No. Něco jsme udělali dneska. No. Nebylo to moc. Škoda, musíme na to natrénovat. A teďkon možná, že šance bude lepší. Chtělo to, to auto ještě trošku poladit. No. Tak děkuju Tatkinovi, Michalu Portlovi, Tomáši Kantorovi, Lukáši Melicharovi, Luky Niklovi, Tomášovi Dvořákovi, Flamingovi CZ, Lukášovi Budvarbojovi, Pavlovi 1312, Olišu, Jenkins Games, Kirinda 89, Jan Toman, jsou bronzoví členové, díky za podporu. Děkuji za podporu Silver Room, Petr Porchius, Jirka CZ, Michal 333, Michal Gajt, Satanáš Jas, Ani Remora, Pavel Kudrona, 2K, Bejčen CZ, François Cibulka, Tereza Kalická, 16 Korps, Jiří Urbán, Sem... Já si to podívám, jak se to píše. Samuel Ukranina, Martin Seidl, Patrik Polívka a Pavel Kudrna. Děkuji za podporu. A děkuji za podporu Goldům zlatým, tím je Pedro Gomez, novej Gold zlatý. Děkuji zlatýmu Vladimíru Lukášovi, Daniele Kalické i Markovi Schneiderovi. Děkuji Lusikou, naštěvte vizirejkavik.is, dostanete se na Island. Strider.cz doporučuje svůj YouTube kanál Strider.cz, dělá cestovní vlogy, má tam i nějaký retro unboxing. Děkuji Vaságovi SVK, ten má herní web. Petrovi děkuju, Schillerovi, ten doporučuje na YouTube svou krásnou tétu, hraje tam na kytaru. Jestli chcete před spaním ještě něco zahrát, Eva Karlin vám zahraje romanticky, hezky, na kytárku. Tak, říkal jsem všechny, Daniel Kralická, Marek Schneider, taky, jo. Speciální poděkování patří followerovi, hele, CZS Shrex XS.cz, nový pařanský člen Tomáš a není nový, ale vypranej v pervolu.
Tak jo, mějte se krásně, dobrou noc, na viděnou příště, zdařapař. Thank you.